Čau, Nogi Let's Play vás vítá u Counter-Strike Global Offensive. Dneska to bude fakt drbnuté. No. Píčo. Děláš si. Ha, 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 to musí říkat skill. No dobré, sranda. Dám ti tu bombu, bro. Se posereš z toho, ty vole, nevím proč mám lag, dneska ten kombu je pošahaný. Jebe tomu. Čo, člověk nenatačí pár dní a kompu úplně mrdá, vole. Vylez kundičko, bundičko, vole, stejně to dostane do hlavy, vole. Buzik. Šnel zabita. Jenom z tebe vystříkl rajská šťáva z rajských šťavnetý rajčán, ty. No, dneska to bude náčer. Dneska to bude nejvíc náčer, píč. Počkej. Tu zas nemáme ten zvuk, mě z toho praskne už pínis, ty vole. Vzal jsem si to nadupaný akáčko, nevím proč mám lagy dneska, prostě tomu jebe. Jebe tomu, prostě zasmažená grafika, usmažená, vole, všecko se posmažilo, usmažilo, zaprašilo. A je to v půči, je to v půči. No, čo tu stojíš? Čo, bombu? Kurva, co je? Ty schovaný kokot? No tak to vůbec? Ty dostaneš přes piču, bracho. Ty to říkám, piče, kaž. Cipni na mor. Cipni na mor. Cipni na mor. Ty pičo. To je v půči. To není doble. V půči. To v půči prostě. Už by to mohli dohrát čuráci, že? Teď to má totální seky, píčo. Co tomu je? Nechápem to vůbec ani trochu. Čo ten počítač normálně běžel bez potíží, bez lagu a teď se to laguje, píčo, to jde říct s takým počítačem. Vyhodím z okna, píčo, taky šrot, kurva, už dojebané to je. Člověk nenahrává pár dní a už je to rozjebaný, dojebaný. Píčo, sejkáme se, my máme lagy dneska, nechápu proč, vole. Hej, píčo, já ten grafiku jdu rozbít normálně. Ne, grafikou to fakt ani nechápu čím, prostě to nestíhá, dneska se zaprašilo to. Nevím, jebe tomu nejvíc, ty vole. O, pojď. No, píčo, toto je normální. Toto je normální, píčo, pes zabugované, to je, kurva. Čo nechápu, co to moje pár dní jsem nenatáčel, píčo, fakt. Asi 4 dny jsem nenatáčel a úplně totálně ten kombi zabugovaný, nechápu. Čo pojeb toto. No, dobré, už ho dojebej, vole. No, trvá ti to, ty chcípneš, brácho. Kontrolka se ti rozšla na benzín, blbačku. Zomrl si uprostřed cesty. Ne, srando. Píčo, s kompem. Nevím, máme potíže s počítačem, ale nechápu proč. Nechápu proč mám potíže dneska. Nedělalo to nikdy a naraz se tomu začíná jebat prostě. Píče se to asi vysmažilo normálně, kurva, co s tím je. Úplně mi to nejvíc úplně schizuje k nervám, tyvo. Co je, co jsi říkal, že moje máma nevím věc koláče, vole, to. Ježiš. Ty to dneska nejde, se omluvám. To mi to schizuje, píče, co jsi říkal, kurva. Ty jsi zabil Karlík, Nogi Let's Play, já si si dosadl. No máš to, píčo, běž si zdřímnout, kurva, ti špatně, vole. No kaj to dáváš tu bombu, ty vole, ti vystříkám, píčo, máš krámy, že z tebe to tak teče, píčo, ten kečup, vole. Kup si, píčo, normálně vložky do bot always, blbečku. Ti to tolik neteklo. Už jde, píčo, tak pojď, kámo.
Máš to do hetky, píčo, abys nebrečel. Co to tu je, píčo, zabugované, červené, jakési, vole, kramy na každém rohu, normálně. Píčo. Cože, takové, shit me. Tak jo, vemem si růžovou zbraň jak největší bazorom, vole. Píčo, tak to... To je v půči. To není možné. No konečně ten počítač normálně jde. To není možné. Kaj skáčeš ty ichtyle? Jaj, se nemůžu trefit, já jsem potaž postihnutý. Pojď do kuli, kámo, ty pytle, to není možné dneska. No jasně. To se stane jenom my. Jo, 5-2, proč? Víš co, to je na luxus. Tak dněžně jsem to schytal, jakože úplně na luxus. Hraju proti botům, protože mi nejde internet, musím si ho zaplatit a můžu hrát kompeťák, ty vole, tak si aspoň teďkom trénuju, aspoň to půjde na YouTube. A všechny ve videjku zdravím, ať se vám v životě daří, ty bláho. A dojde to, co vás baví, on mě tu zabije, kámo, to není dobrá situace, vůbec se mi to nelíbí. Oh shit, bro. Tichučko, prásk. Prásk. Ještě někdo? A kurva, granát. Ne, bro, to nechceš. Do ty píčo, mi dá headku. Tak ty si inči borec, kámo. Jinak hraju na úplně extrémní boty. Úplně extrémní boty a ono jakože, kompeťák by byl lepší, ty vogu, když máš zaplatím net a tam zahraju si pořádný kompeťák, jak je vykilím a jim dám. Dneska se mi je moc nedař. Jako vždycky. Jako vždycky. Já jim to bude trvat 3 hodiny těm botům, vole, zpěš šašci, ten tu stojí, píčo, vole. No, dupni to do něho, je to, vole, prásk, máš AVPčku, prásk, je to. Prásk, no vidíš ho, prásk, vole, na co čekáš, vole, jeb, no pojď, ještě se tak trefit, ježiš, tak to je na dlouho ta hra. Dobře ty, no, zabil mi spoluhráče. Nikdo tam není, už to odbombí, kámo, to odbombí, a teď ho zezadu, prásk, dívej. Debil, to dosral. Zabil, to s tomu dělal, jsme zabili dřív, se to aspoň nedosral. Bro, beru si to AKčko, to prostě výtečná. Baby, to je zbraň. Pro pořádného chlapa, víš co. Dneska mi úplně trošku jebe, takže se omlouvám. Bohu mi začíná jebat úplně ze všeho, jakože, protože to se mi dělo úplně a tak. Z toho mi úplně začalo fakt jebat. Ne. Butum tak! Píčo. To je v půči. Na co tu čekáš ty? To je v prdeli, to je v půči, to je v půči. Je to v půči. To v půči prostě. On má moju zbraň, tak ty chcípneš, bro. Kámo, to zdosral. Pěkně, děkuju, potlesk, tleskám, to jsem potřeboval, pojď. Nice, pičo, nová hra. Čo furt také šitý zbraně, kurva, to se to je, pičo, za foxe, kurva. Ať se to načte, aspoň ten vzhled. No, to je fox, to je foxík, vole. Normální fox, vole. No, uhní, vole, vypadní mi tam, vole, kup si always, tečou ti krámy, vole. Píčo, vložky do bot, ti pomůžu. Baťa! Hehehe, pěkně, to bylo nádherné. Dostal to buzíček, jak nic. Kurva, tam čeká, to je smrt. Tak to jo. Taci smrdí, buzíci dva, buzíci, co se schovali v rohu a píchali se tam do řití a jak mě uviděli, tak mě radši rychle zabili, abych je neviděl a nenahlásil. No dobře, buzeranti tam čekají, čo dva tam jsou vedle sebe jak úplně buzíci, no tam ta bomba fakt není.
Rubejte, rubejte. Už jdou dvě červené always tečky. Ty kokos, dneska jsem měnil v pneu servise. Udělám brigadu v pneu servise kolo na Hyundai. Měním, dávám tam první kolo, ne hovno, dávám tam poslední kolo. Na levou stranu zadní kolo. A to auto mě hryzlo, udělal mi úrazek prase, vytekl jsem tam nejvíc, normálně krámy z prstu, ty vole. Tak to je hardcore. Čo za srané všecko odkrvelo, jsem se to kapesníkem, no ty vole, pes jsem schizval. No a teroristi vyhráli, tak to jsem v klidu. To není v půči aspoň. Jo, AVPčko, hej bost, ty píčo, to k tomu jo. To je prostě moje oblíbená tady to zbraň a ten motiv, vole, z toho teču, píčo, jak zmrzlina v letě. Dneska mi jebe, musí to mi omluvit, prostě mám radost a úplně mi ze všeho jebe. No a dobré. What the fuck, hej, pojď, kámo. Bím! Kokoťák, vole, nenechám ani přebít. Jak vylez, píčo, rozdáme si to jako mezi dvouma chlapama, pojď. Ne? Sráčko jedna, vole, kup si plenku, haha. Pěkně. Nice shot, plně, nice shot. Kde je další bazerant, vole, kde můžu zežrat, vole. To bude čekat, že? Máme štěstí, bomb? Bomb easy? Asi jo. Dáme si tam bombičku. Největší šéf. Ty vole, ještě dva? Tak je konec. Bombička je tam. Tak vyhlížet jak šéf. Uvědomíte. Yes! Nátěr, vole, já s tím AVPčkem úplně nejvíc umím, úplně jsem se s tím naučil. Nikdy jsem s tím neuměl tak rychle střílet a teďkom prásk, headshot, dati, čus bambus, vole. Úplně na luxus, víš co. A úplně se nám tak. Tak jo, Nogi Let's Play vás teda zdraví, doufám, že se vám videjko líbilo, dejte odběr, dejte určitě like, nebo sdílujte, víte, že se toho moc vážím a